Vyspaný do růžová, my nestíháme vůbec, ale jakože ultra, protože jsme pozdě stávali. No, my jdeme zase na kontrolu na rehabilitace, že? Paní doktorce, Šimonko, oblíkej se, prosím tě. Jsi nahatý. No, že jo? Vlasenko, Šimonku, fakt se oblíkej, nestíháme. Musíme nachystat ještě mlíko Adámkovi, že, sebou. No, čekáme na Natálku už v autě, trošku nestíháme, je zase 53, protože Adámek stával na mléko o 17:45 a já jsem usnula v 6 a samozřejmě o 6:45 budík, takže jsem to jako posouvala, no a... A pecka, naštěstí teda na té rehabilitace máme být mezi 8 a 9, že to tam není jako úplně na čas, takže to je jako v pohodě, ale spíš zase do školky, no. Průser a potom musíme si teda s Adámkem nakoupit. Takže je ta Natálka. A vlastně nic. Uvidíme, co budeme dělat pěkně hnusně dneska. Ne, už jde. Hurá. Ty jsi dneska česala sama? Já. No ty jsi krásná, ty gumičky teda, nádhera. Dneska jsem chytřejší, dneska jsem si pohlídala adaptéry v autě. Tady vlasy, všude moje vlasy, to je peklo, že jo? Pán bude chtít papat, mám mlíčko i sebou, tam na kontrolu a potom ho nakrmím asi v nemocnici ještě. Jedeme, rychle, aby jsme stihli čas, protože stojíme zase v areálu. Já myslela, že ho tu nakrmím, ale nakrmím ho na parkovišti u Lidlu. Co, pane? No, dám, jak mi usnul v autě, teď se teda zbudím. Tahá ten tucek, tak rychle nakoupím a já myslím, že to vydrží i dom. Co, pane? Zatím neřeve nějak. Koupíme jenom zeleninu, ovoce a jedeme. Tak nakonec spinka, takže jedeme dom a vydrží to až dom. To je hlad, že? Měl papat před hodinkou, ale má to prospal. No a nakrmíme a půjdeme zatopit. To je hrozný, jak se venku ochladilo. Nás tak hezky navnadilo 25 stupňů a teď je venku 9 a je zima, tak musíme zatopit. No a zase prádlo. Čeká nás zase prádlo. Fakt to je prostě... hrozný. A ty jako budeš ještě spinkat? Adámek teda spí a já jdu, nebo vyskládala jsem nákup, že vám ho teda ukážu jenom takový jako v rychlosti. Jako malý nákup za 800, jo. No, vzala jsem květák, vzala jsem řetkvičky, meloun, děti budou nadšený, Natálka mě otravuje už asi měsíc a měli to takový jako roztomilý malý, takže jsem ho vzala, doufám, že bude aspoň trošku dobrý. Nesmí chybět okurky, potom tady ty anglické bulky. Vzala jsem si jeden kotič burátu, měli tam poslední a hlavně všichni to hrozně vychvalují a já jsem to nikdy neměla, takže to chci zkusit. Pórek, potom vepřové, paprika. Jádel, miluje Šimonek, potom jsem si vzala tady ty proteinové tyčinky, úplně miluju. Mám nejradši tady tuhle tvarohovou v bílé čokoládě, nebo v jogurtové polově s bílou čokoládou, mám nejradši. A objevila jsem tam, že mají i se slaným karamelem, to jsem ještě neměla, tak to jsem si vzala taky párkrát. No potom piškoty měly akci, že když koupíte 3, tak jedny výjdou na necelých 18 korun, takže jsem to vzala, ona stojí jako jenom tak, prostě do misky, milují děti piškoty. No a měli v akci Pomber, tak jsem vzala nějaký XXL balení. No a to je celý. No a počkám, až se Adamek zbudí a musíme na poštu, protože nám tam došel balíček. Dneska bude video plné balíčku, ale přemýšlím, že to natočím potom, až budu mít všechny. Půjdem na poštu. Co? Vyspalý? No, co? A potom musíme jít cvičit? No, jasně. Tak děláš furt, že? Tak děláš pořád. No. Jinak u paní primářky kontrola
to trvala chvilku, že? My víme, že jsi pomalejší. I blbě vlastně pase koníky, protože si pichá ty ruce pod sebe. Takže nemá tu stabilitu. No, musíme potrénovat to tvoje tělíčko. Ano. Má 5,5 měsíce a vlastně jako ani na bok ještě nejde. Jsi takový pomalejší. No jasně, ten měsíc jde hrozně znát, že dřív. Že? No. I vlastně později začal jako vnímat. Takže to je všechno takové u nás dneska pomalé. Dneska, teďka, furt. No, třetí dítě. A úplně ve všem jiným než ty dva. Úplně, no. Takže počítám, až začnou růst zuby. Tak u nás to nebylo nějaké velké peklo u těch dvou. Tak u tebe si to určitě vyžerem. No, musíme na tu poštu rychle. Nebudeš mi papat prst. Nebudeš mi papat prst, já tě viděla. No, já tě viděla. Viděla jsem tě. Co ty, pane? Co to tvoje chmíří tady? Jak vidíte, prostě ty ručičky on má mít vlastně takhle, aby měl lepší stabilitu. Ale prostě za chvilku zase pichne pod sebe. No, a potom se převážuješ. Musíme ti poskládat hrací deku, hrazdičku, že? No. A už je má zase pod sebou. Jinak já jsem teda včera prala i tady tohle. A docela jako sranda to dostat do pračky. Samozřejmě, když jsem to vytahovala, tak mi to trošku vyliskalo. Protože narvat to tam bylo jako docela sranda. Sranda to byla. No, co ty roky? Jinak jsem se ptala zrovna... No, vidíš to? Špatná stabilita. Ptala na tu jeho hlavu. Co tak zakladňuješ? A že to nemá nějaké hrozné. Akorát víc prostě se snažit, aby byl jako na bříšku. No. Že jako to na helmičku nevypadá, takže ještě, že tak. A dívám se, jako že paráda naše děti, fakt. Zničí všechno! Všechno! No co? Dám ti hrazdu. Jak jsem udělala samozřejmě hračky, že jo, abych to mohla vůbec dát do té pračky. A... Žu. A ty to musíme všechno naskládat zpátky? Zpátky všechno? No. A vlastně mě teď jako napadlo, že vlastně ty činu na té hrazdě takhle jako ty dva? Co? Stačí dvě hračky, že to vlastně nemusí být úplně celé jako obvěšené. Máš hračku. Jinak právě schválně, jak nevím, jestli si to pamatujete, dřív preferoval levou ruku, levou stranu. I vlastně ve spánku. A jak jsme ho motivovali na pravou, tak teď zase víc používá pravou. Takže zase musíme motivovat více na levou. To je prostě... Prostě, je to dobrý. Nejde to strčit do pusy, že? No, já jdu teda konečně zatopit a musím uvařit. Já jsem začala vařit a tady tam se někdo vztekal, že chtěl vidět na mámu. Společenský začíná spít. Co, a půjdem papat? Ještě předtím půjdem cvičit a potom dáme obídek, mrkvičku. Jo? Mňam, mňam. Ty jsi taková láska. Chceš? To bylo náročný, že? No, to bylo náročný, ty cvičení, no jasně. A teď teda půjdem papat. On se teda na ty příkrmy vůbec jako netváří nějak, ale naštěstí teda spapá. Nebálí. Ale vždycky spapá celou skleničku, teda půlku té skleničky malinké. No, ty se vždycky tváříš. Nebudem to dělat, on teď prostě... Ne. Hám děláme. Hám. A. Tak, hám. Tak, vždycky u toho dělá... A potom je to všude. Minule je oprckala i mamku. Papej. No dobrý, nebudem natáčet, nebudem dělat blbosti, budem papat hezky, jo? Tak, oběd hotový. Udělala jsem ho teda... ze stehen kuřecích, protože mi zůstaly 3 stehna, tak jsem to obrala a jak se tam dá ta šťáva, ten výpek z toho, tak je to úplně boží.
Dobré ráno, pane, vstáváme. Nemožno hodu hládit se k zase. Co? To je si ty vlásky. Mko tě budí, že? Budem papát? Ahoj. Ahoj, ty se nebudeš probrat. Budeš papát a musíme do Kyjova. No, krásný. Dobrý ráno. Musíme pro balíček a tátovi co si koupit a potom rychle pro Natálku. A pro Simonka, nebudeš mě papat. Ahoj, vyspinkaný. Co? Vyspinkaný. Jo, už jsi probral. Ty jsi úplně jiný. No, ty dva, když jsme zbudili, to bylo peklo. To bylo peklo a ty se usmíváš. No, a Šimonek do dneška, když ho zbudí člověk, tak stává prdelkou napřed. Prdelkou napřed. Ne, jdu dělat to mlíko, musíme jet. Ať nedojedem pro děti až ve 4. No. Zase sedíme v tom autě hnusným. Ty to tak nemáš rád, že? No, já vím. Tak si dej, Dudu. Co? To přežiješ chvilku, ne? Tak jdem do toho Kyjova. Ke Kubíkovi určitě ne, teta je dneska dlouho v práci. Máma, do Kubíka si se. Babička, ne? Dělej, šup, běž. Kde tam byl? Jako je oprus, že musíme topit, ale výhoda zase, že jsem teďka právě propláchla ty filtry a že mi to aspoň rychle uschne, že jo, budu moct pokračovat v uklízení. Dobrý, Melon, to vypadá pěkně. Jo, vypadá. Díka. A co to bylo? Co je to? Je dobrý. Jo, je dobrý. Takže, my tady máme spoustu balíčků, už jsem teda musela něco rozbalit. Protože jsme potřebovali zatopit. Jdeme rozbalit. Jo, my to asi všechno rozbalíme, vyskládáme na stůl. Pevný tohle. A ne, potom to ukážeme. Tak já tohle. Ahoj. Rozděláváme, tady jsme rozdělali. Jo, my se jako dělali. Moje auto. Ano, prosím tě, opatrně. To moc nedělej, co když tam něco je a něco rozbiješ. Já to rozdělám asi, ne? No, takže jsme to tady všechno takhle jako vyskládali, tak jsme to, ano, ty jsi taky, v rychlosti kouknem. Tady teda balíček z Euroni, došla klasická 100 bodovka, jsou novinky, nové právě vůně, takže ty jsem objednávala, moje oblíbené Redmay, bohužel končí, takže jsem vzala ještě mýdlo do zásoby, plus nový deodorant a právě tady v téhle úžasné vůni je i nový sprcháč, úplně mě zaujal, tak jsem na něho hrozně zvědavá. Plus tady v těch nových vůních i teda aromatika a sašetky, potom kamarádka chtěla tady dvě ty prostorové aromatika. No a zase do zásoby gel a domičky a potom na dětské. To je v rychlosti takhle Eurona, potom jsem na tátce objednala album na ty její fotky. Má ně klasicky takhle, že se to tady vlastně oddělá a dá se to tady nalepit. Je tam 100 stránek se mně zdá, takže úplně ideální. Vyberem potom a nalepíme, no. Nalepíme ty její ty. Potom balíček z HM-ka, aneb 20% sleva, takže jsem objednala Šimonkovi tričko, potom trojpek kraťasů, pyžámko. Potom je tady Natálka, to jo. Taky pyžámko. Jahutkové šaty. Matýmková. A kraťásky. A Adámkovi jsem právě brala taky kraťase, protože skoro nic nemá. No a spoustu bodíček s krátkým rukávem. Spoustu bodíček, protože samozřejmě jak se oteplo, teda teď se ochladilo, takže to zase schováme, ale už beru teda 68. A vlastně to bylo tohle 5, tam bylo, ano.
5 bodíček a tady potom takhle 2 bodíčka. No, potom tady máme balíček z Lindexu, respektive z bazárku. To prodávala paní. A vlastně jsou to jako pyžámka s krátkým overalky, že jo, takže tady lvíček, meloun a safari. No a jako poslední tady máme balíček z Agátina světa. Na to platí pořád 10% sleva. Objednala jsem sushi. Jo, jo, budem dělat sushi. Milujeme tady ty dřevěné hračky. Co mě hodně zaujalo... Ano, maminka bude sushi. Tady ten paintball. A jsem na to hrozně zvědavá, já to potom ukážu, jak to rozděláme. Potom jsem Adámku vybrala takhle kryt na dudlíky, protože máme jeden a nevím, kde je, takže jsem vzala tady tyhle a vypadají hrozně skvěle. No a potom dvoje hračky do vany. Tady tohle by měly být právě jakože krevety, ano. Aha. Krevety a vlastně tu moje síčka. Mám krevety. No a potom takové nálepky. A je to vlastně pekseso, mám pocit, jo? Jo. No, pekseso. Takže se to dá hrát ve vaně. To je paintball. Jdem to rozdělat? Jo. Tak, tady to musíme. Dobrý. Dobrý, tady máš druhý. Už je tady. Tak. Můžu ten třetí, ať máš jedno. Ty mě jdu, když z práce hned prudíš. Nemůže se to trochu. No tak, aby si tady rozdělává to sushi. Uklid ten bordel, no. Dobře, ale ty papírky prosím tě uklid, jo? Potom. Potom. Dobrý, Šimi. Tak a tady máš poslední. Ty si tady tak tvoříš. Uh-huh. To napsala sama to Adámek. Mhm. No, ale já jsem si uvědomila, že já jsem to natočila na Instagram, co jsme vlastně s tou Agátina světa objednali a ne jsem do vlogu. Takže jenom v rychlosti tady ten dřevěný pinball. To obejdem. Kdy kuličky, že jo, klasika prostě natáhnete a tady jsou páčky vlastně. A no. To děti hrozně baví. Potom jsem objednala do lovení krevet, se to jmenuje, do vany, hračky, jsou to takový, jakože to plave, k tomu jsou kleště a dítě to chytá tady právě do síťky. Potom pekseso do vany, to samé, že se to dá přilepit i jako na vanu. Sushi a dřevěné, úplně boží. Musím chybět sojovka ani hulky. A potom Adámkovi na dudlíky krabičku. Je super, že se to dá přilepit, přidělat i kamkoliv na kočárek a tak. A to je všechno. Jo. No a máme samozřejmě 10% slevu. A veškeré vlastně slevové kody máte dole v popisku videa. Tak, kluci se nám tady koupou. Mám dvě. Máš, jo. A Šimonek se tady už hraje. Zjedy. Zjedy. Kopí, kopí. Mám rybky. Máš rybky, jo. Tak a dáme, jak nám jde spínka, já jsem mu teďka dala ale overall. A přemýšlím, jestli ho jako nepřevleču. 62 už jako úplně není to pravý ořechový. No tak si ho nevyndávej. Ano, dívej, tak. Teď uděláme takový to kouzlo naše. Tak. Zakryjeme. A dobrou noc. Tak, nakrmíme a půjdeme spinkat. Tam je teda 9:30, takže samozřejmě Adámek spinkal. Tak jsem mu dala na mléko, protože má jíst, teď mě nezbudí třeba za hodinu. A my se na vás budeme těšit zase příště.